Česká televize uvádí animovaný seriál. Jsem prasátko Pepa. To je můj malý bratříček Tom. A tohle je naše maminka. A tohle je náš tatínek. Prasátko Pepa. Babiččiny slepice. Pepa s Tomíkem dnes budou spát u babičky a u dědy. Ahoj, babičko! Ahoj, babičko! Ahoj, vy moji maličci! Ahoj, tak se mějte! Ahoj, mami! Pojďte se podívat, kde budete dneska spinka. Tohle byl pokoj vaší maminky, když byla ještě malá. To už je hrozně dávno. A tohle je postýlka, ve které spala. Jú, pěkně péruje. Jste úplně stejní, jako byla vaše maminka. Maminka taky skákala na posteli? No jistě. Ale maminka nám vždycky říká, abychom na posteli neskákali. Když byla maminka malá, byla stejná nezbeda, jako jste teď vy. Vážně? Aha, ano. Tak a teď se půjdeme podívat za dědečkem na zahradu. Dědečku! Dědečku! Ahoj, Pepi, ahoj, Tomíku. Pojďte se podívat na moji mrkvičku. Dědeček je na vlastnoručně vypěstovanou zeleninu hrdý. A podívejte se, tady mi roste hrášek. Ale nejlepší ze všeho je můj salát. Koukněte. To ne! Kde jsou moje saláty? Já myslím, že je snědli tady ti ptáčkové, dědečku. Ano, ptáci. Ale proč je pan strašák nevyplašil, aby uletěli pryč? Protože ti ptáci, kteří snědli moje saláty, jsou na to strašně hloupí. Co pak se stalo, dědečku? Ti tvoji kamarádičci už zase pojídají moji zeleninu. Kamarádičci? Igor, Ríša a Jendra. Tak se přeci nejmenují. Babička chová slepice. Jú. Děti, pozdravte Jasmínu, Bětu a Bobinu. Ahoj. A tohle je Hugo. Hugo je kluk od slepičky, babi? Ano, Pepi, to je kohout. Je z nich nejhorší. Vyhrabává mi zeleninu ze země. Hugo by neublížil ani mouše. Viděl jsem ho, jak ty mouchy jí. Fuj! A Igor spořádal i moje saláty. Hugo, že vůbec nemáš chuť na dědečkovi saláty, vidíš, že ne? Ne, protože vidíte tohle dobroučké zrní. Pojďte zpátky domů. Pepi, Tomíku, nechcete jim taky nasypat zrní? Ano, prosím, babičko. Na, slepičky, dejte si. Jú, vy tu máte zahradní domeček? To je přece kurník. Slepičky tam snáší vajíčka. Cože? Já tu ale žádná vajíčka nevidím. Teď ne, ale co nevidět tady budou? Jú. Je večer a Pepa s Tomíkem se ukládají u babičky s dědou ke spánku. Co, už slepičky snesly nějaká vajíčka, babi? Možná, že je snesou ráno. A jak poznáme, že je ráno, babičko? Poví vám to Hugo a teď honem na kutě. Dobrou noc. A je ráno. To je Hugo! Děkujeme, že jsi nás vzbudil, Hugo. Kikiriki! Dobré ráno, Jasmíno, Běto a Bobino. Máte pro nás vajíčka? Jedna, dvě, tři, čtyři. Jsou to čtyři, babičko. Výborně, tak si je dáme k snídani. Děkujeme vám, slepičky. Jasmíno, Běto a Bobino. Už se nesou vařená vajíčka. Hurá! Jsou výborná. Babičko, tvoje slepičky snášejí dobroučká vajíčka. Ano, to proto, že jedí tohle výborné zrní, Pepi. A taky moje šťavnaté saláty.